Zdravím vás, investiční rychlovce, ve které bych vás chtěl seznámit s investicemi v kostce. Dnes se podíváme na téma rentiera. Pokud se vám bude video líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, zaklikněte si odběr a jdeme na dnešní rychlovku. Dnes se podíváme na téma rentiera. Podíváme se na dva pány, na Brandna a Briana. Oba dva pánové pracují a vydělávají stejné měsíční peníze, 4000 dolarů měsíčně. Každý má jinou práci, jak vidíte, ale vydělávají stejně. Co je důležité, že dnes měsíčně Brandon utratí 3750 dolarů a měsíčně investuje 250 dolarů. Jsou to tedy lidé z Ameriky, kteří jsou v kapitalismu už delší dobu a vědí, že opravdu investovat mají a rodiče nebo prarodiče jim to řekli, případně známí. Brian je na tom trochu jinak, měsíčně utratí méně, pouze 2000 dolarů, má vedlejší zaměstnání, kde vydělává 500 dolarů ještě navíc a měsíčně tedy investuje 2500 dolarů měsíčně. V tomto videu bych vám chtěl tedy ukázat, že nejde pouze o to, jakou částku si nainvestujete, ale jde i o to, jaké vlastně měsíční výdaje máte. Protože někdo potřebuje nainvestovat velkou částku, protože má velké měsíční výdaje, ale někdo, kdo je skromnější, má nízké měsíční výdaje, tak se může dostat i na nižší investovanou částku. Teď se podíváme na to, kdy vlastně se tito pánové stanou rentiéry. Mají měsíční plat stejný, každý investuje jinak a každý má dokonce i jiné měsíční výdaje. Brandon se stane rentiérem za 48 let, protože potřebuje mít nainvestováno 1 milion 125 tisíc. Ten, když vydělíme 12, tak se dostaneme právě na jeho měsíční výdaje 3750, když budeme vybírat každý rok pouze 4% z investované částky. Namísto toho Brian se stane rentiérem za 13 let. Potřebuje mít nainvestováno pouze 637 tisíc dolarů. A proč? Vypadá to divně. Oba mají stejný plat, mají ale každý jiné právě měsíční výdaje a jinak investují. Každý investuje jinou částku. Důležité je, že Brian má velmi nízké v porovnání s Brandnem měsíční výdaje, proto mu stačí jenom takováto částka, ani nemusí být milionář, protože pokud vezmeme 4% z této částky, tak se úplně v pohodě dostaneme přes jeho měsíční výdaje, což je 2000 dolarů měsíčně. A tato komunita, která se snaží dostat co nejrychleji do důchodu, se jmenuje FIRE, což znamená Financial Independence Rentier Early, což znamená finanční nezávislost v brzkém věku. To je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.